Doprava. No jako to nemusím zase jako úplně to odehnout. Tak vore, co jsi řekl, doprava. Já jsem znal, ale řekl, ale nejedem. Raketama dáme. Já mám za tenhle kámen, to jste říkal. Jo. Já už jsem schovaný opice. Kur nemají okenice. Bože, co budou mít, ty vole, pro mě je pak hovno. Tady spí, vidíte? A jo. Dostal. Mám tam hodit nějaký rakety? Já jsem zase tady nechal nějaký si rakety. Ať neberu všechno, protože předtím nám se to zachránilo reálně. To no. Tak mám tam tak nějaký hodit? Ne, nemusíš už. Tak Max per první na ty dveře. Blíza! Na ty dveře, jo? Co vím, slyšíme vím skákat. Šel bych tady k tu stěnu. Ok, bacha. Kukuj nám, jo? Otevřel. Hlava. Arctic suit. Mentales. Baterka. Zalezl dovnitř. Puste mě dovnitř, já mám to, spase. Kam dal? Tady bych sem šel už bunker. Dolů. Jo, šel bych dolů. Vem to splitovat tady. Aaaa! Já se vanikom! Dobrý, to můžu vidět. Vem to splitovat tady mezi. Zapacha! Kde je? Mrtvej, myslím, že je mrtvej. Ne, ani do prdele, Lukáši. Luky, běž pič. Dobrý, pálím, to je mi to jedno, jestli můžeš. On tě tam zautil, Lukáši. Já tě vysvobodím, ten raket. Oh no! Já ho nemůžu vysvobodit, já tak vejstím raket. My to nemůžeme splitovat tady mentálně, my musíme dolů splitovat. Jo, dolů, aha, já myslím, že střílám tam. Já už vidím Lukáše. A ty už to splituj dolů. A kam dolů, já nevím kam střílet. Vole, na tuto platformu? Já si sednu na gauč a budu dobrý. Jo, to byl Lukáš, more, já jsem pičo, vole. Cápek! Hlava, ty jsi potom cítí. Lampy, pomoha! Další cápek. Pičo, co to bylo? Granáty! Ven, granát! Já nevím, odkud tě hází, já nevidím ty týpky. Počkej, vej, já si zkusím tady nějak vlíst tady nahoru. Já to budu splitovat solo mentála. Okej, tak to splituj solo, já tam nevidím vůbec. Ale tě nechci zajebat, budu tě hlídat. Kolik mají ty garage door, Lukáši? Já nevidím, jak se podívám. Prostě se na něj podívej. Se nám plno nepodívej. Mě to nejde, neukazuju. Tak mají hodně. A? Otevřel jsem tě. Jo, je venku. Flamethrower. Tak já ti nezajebe. Je to otevřený, je to fakt bunker. Jo, zas, to bylo jasný. Yellow berry clone. Otevřel jsem ho. On má strašně moc yellow berry. Lukáši, skoč tam dolů. Lukáši, skoč tam dolů, ty nemáš. To tu letá, to open. Jak to tam vypadá? Clean. Je to otevřený? Ale akorát se nedostávám nahoru, jeden ať zůstane minimálně nahoru. Mám ževřík. Jdu. Plesni. Ono je to tady furt otevřený. Pozor, Lukáši. Běžte pryč prostě teďka, hlídejte vrch. Já rozbím baťohy. Jenať přijdou, dostanou špasem do hlavy. Já jdu to, rozbijím TCčko. To žrádla jeba. Jako nemají jako jsou vole prázdný. Kdybys viděl, kolik mám berísek, třeba já mám 250 takových berísek. Ale to je vidím cápka. Dostal, asi jsem monoknul, je ve vodě na 240, co? Plave k nám. Se spal dolů, pomoc. Pacha, nechoď tam. Pozor. Čili jste měl zadělat ty cesta nahoru. My potřebujeme tu cestu. Tak já nevím, jestli tady nevidím. Tam není. Nebo možná noklej, jsem možná noklej. Oh.
chce oslavit. Ne, cápek, cápek. Artexuj na 230 u našich bagů. Pušuju. Já pušuju. A dostám, dostám, dostám. Jsem blok svině. Vypušuju ho, Lukáši. Mateo? Jo, William. To je on, to je whisky. Já mám full inventář. Nechám tady 50 zbrojního. Já to poberu, já to 50 střelního jsem tady vyhodil. To je vadí, ne. Pas. Špas OP. Tady má nějaký kity ještě. Jo, byla tady C4. I hodně kamena. Jako ty jsi nepoužil skoro žádný rakety, ne? Ne, mám hodně skoro celý dárek. Já mám 4. To mě dobrý. Full gear další tady. No jestli nemusíme těžit kámen, borci ho měli dost. Já bych to otevřel a podíval se, co je tam na vrchu, co je na to. Co kde na co na vrchu? Tady. Má to, otevři to, otevři to. Já to nemůžu. Co tam měl to dělat? Protože nemáme TCčko, že jo? Jo, jo, vlastně. No, mají nějaký dřevo nějaký. Ten mrtvý nějaký borec, nějaký čer. Jo, mají dřevo. Hodně chicken roll. Někde chci vyhát, ty vole, ať hlavně nezavřou ty garážovky, ty vole, jak máme potom. Takže jsme ušetřili na tom, že měli to, že měli otevřený garážovky a nechali. A nesilnuli ten bunker. Tyhle garážovky mají 4 životy, jo. Co když je rozstřílím špasem? To je to nedávat. Fakt, že ne. To mě zklamal špas. Jau tady začku. Kde je? Jo, ještě zdrob rychle. Jdu na to, vola. Ničím. Mrtvola. 800 sulfuru na sobě. Boost? Wait. Jo. Tam jsem byl zavřený, no. Tak má nějaký to. Počkej, počkej, počkej. Tady mají gauč, ty byla kamery. Ne, to není kamera. Však jsem říkal, že si sednu na gauč. Yes. Oh. Hele, mé bodka. Bej, vylez, když bude u mě sarky. No jenom, že vole, sarky bez healu jsou nám docela govnu. Přede mnou hazík, přede mnou hazík. To není hazík, to je vole bow. To slidu. Hit. Jedna hit, jedna hit, ten hazmat jedna hit. Dostal hlavu a 3 hity. Nice, ještě kuše, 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 kuše ještě jeden. Vidím ho vpravo. Ah! Mamo, mamo, mamo. Zabil to? Jo. Zepřu tu ganu. Mám tu. Ty na sirenke. Na rýsir. Rat, fucking rat, good day. Your mom. Nice, že jsem double babu. Jdu tě zo? Ve většině případech. Dobrý, jdem do piče, vole. Počkej, jak kde je, to je zbytek. Jo, to vypadá, že beru. Dobrý den, je to tam prase. On měl na té semině scope.
Jak jako scope? No normálně homemade scope. Já nebudu používat ty syrenčky. Kam běžíš, vola? Já nevím, jo, je 17 do piči, kurva. Jsem dat. Na co? Běžím, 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 nevidím. Nějaký cápek s Nelganou. Vidím tě, vidím tě, učkej, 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 jsou dva, učkej. Dostal hita. Jeden dat. Můžu dat. Na mé mrtvola. Vzal. Myslím, že dead. Nic nevidím, potřebuji torčku, máš světlo u sebe. Ne. Jsi zvedlej. Na tý ganě byla. Piči, to je tmak v kundě, ale nic nevidím. Mám torč. Tady je jeden, mám luk. Kde je ten druhý kokot? Myslím, že mrtvý u toho stromu, myslím, u toho stromu něco. Jo. Já pošlu tu svojí. Já on žije, on furt žije. Čo? Nic nevidím, do piči, tma jak v prdeli. What the fuck? Zára, zára, zára! Tři hity. Asi dead. Nemám náboje, mám jeden poslední náboj, mám. Nic nevidím, vůbec nic nevidím. Wow, you see really nice in the dark. Wow. Já tady někde mě musela spadnout ta... Ty vole, do piči. Nevidím vůbec nic. Pojď od ní z věci do bejsky. Vrátíme se.